guys, máme tady příběh, který ještě vymyslím, jak se jmenuje, ale omlouvám se za zvuky v pozadí. Někdo, kámo, prostě mluví venku, tak sorry. Takže jdu vymyslet ten jméno toho příběhu. A ten příběh taky to seznamka. Jo, neřeš to jméno, prostě neřešte, jo, neřešte. Jo, díky, tak neřešte. Jdeme asi na to. Když si představím postavy a napíšu se jméno, abych to nezapomněla. Lol. To je Emery. Její 15 let. Jean. Prostě Jean. Co to dvojčata. Tohle je Nelča. Její 2 roky. To je Kuba. Jsou mu 3 roky. Táta jmenuje David. 42 let. Je máma. Je to Terka a její 40 let. Je celá rodina. Ne, zlato. Zlatíčko. Mamo, stávej a dělej. Konečně si vstál. Já máme, prosím tě, chill. Jsem tady, jsem vzhůru. No a paráda, tak se převlíkni a jdeme do školy. Špatně. Nedělej, vím, že to přestíráš, že nechceš do školy, takže dělej. V tom tak si taky uklid pokoj. Ještě hůř. Špatně. I ve škole a bude to na umření, tak mi paní Čelka zavolá, ok? Vstávej. Mami, už jsem vzhůru. To je dobře, zlato. Je škola. Jej, škola. Pro tebe a pro bratra, pro děti. Prostě pro celou rodinu snídaní, tak papa. Super. Ne. Škola je VVU, tak si vem nějakou prostě uniformu. Jo, děkuju. Vezmu na sebe uniformu. Perfekto. Bankér. Vstupovat, ale abyste to pochopili, tak ona je v nový škole, jo? Děkujem, to je krásný, určitě je to i dobrý. To hnusný, víš co?